Málo kdo nezná alespoň jednu skladbu velikána barokní hudby Johanna Sebastiana Bacha. Jen opravdoví milovníci tohoto období ale vědí, že také z pera pruského krále Fridricha II. Velikého vycházela podobně kvalitní díla. Jedno z nich, sonátu C-moll, si mohli vychutnat také návštěvníci koncertu Lednicko-Valtického hudebního festivalu, který se konal v sále Dianina chrámu loveckého zámečku Lichtenštejnů z počátku 19. století. Právě osobnost Fridricha II. Velikého totiž spojovala autory všech skladeb, které na koncertě zazněly. Posluchači a publikum bylo naprosto nadšené. Jak vám se líbilo tady na Dianině chrámu? Dianin chrám je úžasný. Já jsem toužila dovnitř se dostat 15 let, kdy jsem tady byla poprvé s malinkou novorozenou dcerou a nešlo se dostat dovnitř, tak dneska byla fantastická šance se podívat dovnitř a hlavně si tady zahrát. Je to opravdu zážitek a hlavně k té hudbě, kterou jsme dneska hráli, je to úplně ideální prostor. A co vy? Já jsem úplně nadšená. Když jsme vystoupali po schodech nahoru, tak jsme zajásali. No to je přesně ten prostor, kam se hodí hudba Fridricha II. A všech těch hudebníků, co s ním byli na jeho dvoře v Sanssouci. Úplně je to tady po francouzsku v tom antickém duchu a hrálo se nám hlavně strašně dobře, bylo to inspirativní. A nejen to prostředí, ale také publikum. Collegium Marianum představilo špičkové hudebníky ve složení Lenka Torgersen na barokní housle, Hana Flecková na barokní violončelo, Jiří Haverland na čembalo a umělecká vedoucí souboru Jana Semerádová kouzlila na barokní flétnu. Program se točil právě kolem Fridricha II., ale hlavně kolem postavy Johanna Sebastiana Bacha, který navštívil Sanssouci a postupem a vlastně dostal takový úkol chyták na královské téma zkomponovat skladby a zaimprovizovat a bylo to takový chyták v tom, že to téma je nesmírně sofistikované, těžké a oni trochu možná doufali, že si na tom Bach vyláme zuby, ale zklamali se a Bach vytvořil něco neuvěřitelného a je to naše srdcová záležitost. Není to úplně prvoplánově přístupná hudba, ale je to krása sofistikovaná a inteligentní a my to moc rádi hrajeme. Máte tam nějakou perličku, kterou právě byste vyzdvihli? Já myslím, že to je hrozně těžké, ale vlastně máme velice rádi poslední kus dnešního programu Kernbergerovu sonátu, která sobě vlastně pojí jak už ten nový duch vlastně galantního období, tak ještě ten starý kompoziční styl Bachův, ale už je to právě z pera jeho následovníka a takového velice oblíbeného studenta Kernbergera, takže asi ta sonáta je naše taková zamilovaná. Jana Semerádová získala v oboru flétna dokonce docenturu. Přiblížila, v čem je její barokní nástroj odlišný od těch, na které hrají soudobí hudebníci. Hlavním nástrojem dnešního dne byla tato barokní flétna, kterou držíte v ruce. Čím je specifická? Vidíme základní rozdíl mezi moderní flétnou, tou současnou, že je dřevěná a také co si chybí, a to jsou klapky. Máme toliko jenom jednu klapku. Postupem času se přidávaly další, v klasicismu 6, 8 a další a další. Byla tak oklapkovaná, až byla tak hrozně těžká. A pak přišel Böhm s tou reformou a dodnes hrajeme na ty Böhmovy flétny. To znamená všechno oklapkované, ale poměrně jako jednodušší, když to srovnám se starými flétnami. A je také úplně jinak vrtaná. Nahoře je trošku širší a dole se zužuje. A to myslím, že vytváří ten krásný sladký tón, který se vlastně tvaruje skoro sám. Stačí do toho jenom přirozeně vložit ducha, vzduch a rozvibruje se právě tím, jak chceme promlouvat tou hudbou. A je vhodná pouze pro barokní skladby, nebo je použitelná také na ty ostatní období hudební? To je výborná otázka, protože to vypadá, že hrajeme pouze tu hudbu, pro kterou je určena, ale já mám strašně ráda soudobou hudbu a my už jsme se souborem hráli skladby napsané přímo nám na míru a našim nástrojům. A teď jsem dostala úplně čerstvě taky skladbu sólovou od Zbyňka Matějů a vlastně si myslím, že současní skladatelé by mohli využívat ještě víc vlastností našich nástrojů, protože máme nesmírně bohatou škálu barev a různých takových
glissant a půltónu, čtvrtónu, které se dají dobře uplatnit v moderních skladbách, takže to nemusí být jenom pro tu naší barokní hudbu. Collegium Marianum se zaměřuje především na hudbu z období baroka. Je ale vůbec možné zjistit, jak původně ta, která skladba vůbec zněla a že interpretace Collegia Marianum je historicky přesná? Každá hudba vznikala v určitém období a existuje, jak bych řekla, správná interpretace, která sluší té hudbě a neexistuje žádná stará a nová hudba. Hudba je prostě jedna a ona se proměňovala v průběhu staletí a myslím si, že tak jako se proměňovala další odvětví umění, tak prostě se proměňovala estetika a my musíme znát, v jakém prostředí ti skladatelé komponovali, tak, aby ta hudba mohla zaznít tak, jak oni právě v těch intencích, v jakých jich skládali a tomu vlastně se vztahuje i ta druhá část otázky. My bychom si moc přáli, abychom měli stroj času a mohli se dostat do té doby a poslechnout si, jak hrál právě Quantz a Friedrich II. Veliký a všichni jeho následovníci, Johann Sebastian Bach a všichni tito giganti, ale není to možné, nicméně my máme tolik pramenů a možností se vlastně dozvědět z různých teoretických a vlastně i mimo hudebních zpráv, jak se hrálo, že myslím, že těch intencí a náznaků, jak by to mohlo být, je opravdu velmi mnoho a není to žádné tápání v temnotách a je to prostě přirozený vývoj hudby a každý ten sloh má svoje a když se dodrží nějaká pravidla, určitá gramatika toho interpretačního stylu, tak ta hudba se zaskví v té nejlepší podobě. Sál vrchního patra Randevu se zaplnil do posledního místa. Mezi hosty nechyběla ani velvyslankyně Lichtenštejnska Maria Pia Kottbauer. Hlavním partnerem koncertu byla společnost Stoma, která provozuje síť stomatologických ordinací po celé republice. Víno tentokrát dodalo vinařství Plenér. A za oběma sponzory stojí jediný muž, Ivo Marek, jehož jméno je s festivalem spojeno od samotného počátku. My se známe s Jirkou od začátku, takže 9. ročník sponzorujeme. A budeme sponzorovat dál, protože si myslím, že to, co Jirka tady udělal za ty roky, je něco neuvěřitelného. Dotáhl jsem opravdu festival, který už má republikové jméno. Tenhle koncert byl mimochodem vyprodaný a myslím si, že z toho spojení architektury, přírody, hudby, to sem prostě do Lednicko-Baltického areálu patří. A jak byste zhodnotil tento koncert? Je vám baroko blízké? No, já jsem teda jako baroko mám rád, já mám rád Janu Semeradovou, my se známe osobně, ale když si to Jirka domlouval, tak jsem nevěděl, že vlastně budu sponzorovat tenhle koncert, což mi udělalo radost, protože fakt s Janou se známe 2 roky asi, protože ona jezdí k nám tady do Valtic za Remákovými a já jsem trošičku na jiný styl muziky, ale baroko si poslechnu, jako v nedělní odpoledne není lepší muzika. A co to snoubení v podstatě vašeho skvělého vína s Dianiným chrámem? Jde to k sobě? To jde vždycky k sobě. Ne, myslím si, že to je ideální. Když si představíte, co se tady kdysi dělo, tak pánové dojeli, dali si víno, odjeli na lov, zase přijeli, dali si víno, takže to sem patří. A jaká vína mohou tady lidé ochutnat? Tak my máme tady z červených Pinot Noir a z bílých máme jedno nefiltrované, to je Cuvée Leonard a filtrovaná vína Sylvain a Cuvée 3. A co vy sám osobně preferujete? Za víno? Já mám rád nefiltrované vína poslední dobou, takže to je Cuvée Leonard naše, které tady je. Nalijte si také skleničku dobrého vína a zaposlouchejte se s námi do tónu z dílny barokních mistrů.